Bezmála 2 miliony. Tolik zaplatilo ministerstvo financí fotografům jeho bývalé šéfky Aleny Schillerové. Zjistil to server z Seznam zprávy. Za necelý rok vyplatilo ministerstvo jednomu fotografovi a jednomu kameramanovi dohromady 1 930 000 korun. Alena Schillerová v exkluzivním vyjádření pro CNN Prima News označila celou kauzu za účelovou. Šlo o fotografa a kameramana ministerstva financí, profesionály, kteří pracovali na tiskovém odboru a spolu i s dalšími kolegy utvářeli mediální obraz celého ministerstva. O mé sociální sítě se samozřejmě nikdy nestarali, to je další nesmysl. Takové pozice jsou v dnešní době běžné v podstatě na všech institucích a úřadech, kde se řeší vztah s veřejností a bere se to vážně. Myslím, že se nám podařilo zvednout zájem veřejnosti o rezort financí a dařilo se nám vysvětlovat lidem i mnohdy komplikovaná témata. To je naprosto nehorázné. Tohle samozřejmě se má platit sama lidé na tiskovém udělení. Já jsem řídil tiskový odbor. Jsou tam od toho, aby dělali servis tomu ministrovi, ale ne, aby dělali jeho propagaci na sociálních sítích. A to ještě propagaci, která se týká vlastně toho, jak paní ministrině vypadá, jak je hezká, jak je krásná. To skutečně vůbec nemá co dělat se státní správou. Je to neuvěřitelné a za tohle by se měl někdo zodpovídat. Jsou to 2 miliony ze státních peněz, které v podstatě byly ukradeny. Myslím si, že tohle má platit z vlastních peněz. Mimochodem, bylo by asi dobré například zvážit, že toto by měly být prostředky, které by měly být započítány do kampaně politického hnutí, které reprezentuje tato místo předsedkyně, mimochodem toto hnutí. Čili myslím si, že to slovo nehorázné, neuvěřitelné zcela přesně popisuje tu situaci.